Pozítří se poslanci sejdou kvůli další mimořádné schůzi. Koalice chce na ní definovat riziko, jaké pro českou bezpečnost představuje Andrej Babiš. Jednání iniciovala po zveřejnění e-mailu předsedy hnutí ANO, ve kterém žádal po svých spolupracovnících informace o ministru zahraničí a jeho rodině. Tahají se do toho děti a rodiny a to je pro nás neakceptovatelné, neomluvitelné. A za druhé budeme samozřejmě také hovořit o tom, co zda zaznělo, a to o bezpečnosti České republiky. Hnutí ANO avizovalo, že program podpoří. Na schůzi vedení chce apelovat na rychlé otevření rozpravy pro všechny poslance. Označení Andreje Babiše za bezpečnostní riziko odmítá. Kdykoliv opozice má trochu jiný názor, tak chytné nálepky a ty se postupně posouvají. Od populistů přes dezoláty a teďka aktuálně to bezpečnostní riziko. Jo, za mě je tohle nepřijatelné.